Výroba paropropustných fólií a laminátů ve společnosti Fatra a.s. Paropropustné materiály dělíme na paropropustné fólie a paropropustné lamináty. Jejich rozdíl si vysvětlíme na dalších snímcích. Paropropustné fólie obecně se jedná o syntetický materiál nepropustný pro tekutiny, ale propustný pro vodní páry. Schopnost propouštět vodní páry je dána jedinečnou strukturou materiálu. Při výrobě fólie vznikají v materiálu mikropory, které umožňují průchod vodních par, ale nedovolují průchod tekutin. Protože materiál je svou podstatou hydrofobní, tedy odpuzuje vodu. Paropropustná fólie je novou generací materiálů, která splňuje náročné požadavky spotřebitelů související s komfortem nošení. Speciální vlastností fólie je dosaženo složení materiálu a technologií výroby. V důsledku použité suroviny, tzv. Compoundu, a technologie monoaxiálního dloužení dochází k tvorbě mikroporů pro průchod vodních par. Druhou skupinou paropropustných materiálů jsou paropropustné lamináty. Paropropustný laminát je pouze částí hygienického prostředku tvořící spodní část, tzv. backsheet, finálního výrobku. Je složen z paropropustné fólie a netkané textilie spojené vysokotavným lepidlem. Z hlediska aplikací je možné paropropustné fólie používat v následujících výrobcích. Podstřešní fólie, hygiena, ochranné oděvy. V našem případě produkujeme paropropustné fólie a lamináty do oblasti hygieny, jejíž uplatnění nacházíme ve výrobě dámských, případně pánských vložek, dětských plenek a inkontinenčních prostředků. Hlavním segmentem uplatnění paropropustných fólií a laminátů jsou hygienické výrobky. Jedná se především o výrobky dětské a dámské hygieny a inkontinenční výrobky. U finálních zpracovatelů je fólie svařována a spojována ostatními komponenty hygienického výrobku. Výsledná konstrukce je následující. Vnitřní vrstva se skládá z perforované fólie, netkaného roura a textilní mřížky. Střední vrstvu tvoří absorpční materiál různého složení. Vnější vrstvu pak tvoří paropropustná fólie či laminát. Funkce paropropustné fólie spočívá především ve větším komfortu užití z pohledu již zmiňované propustnosti vodních par a tím zamezení vzniku nežádoucích jevů souvisejících se vznikem tepla a vlhkosti. Dle znázorněného schématu je vznikající kapalina a teplo propouštěno vnitřní vrstvou na obrázku 1 a 2 do absorpční vrstvy na obrázku 3, kde je zachycována přebytečná kapalina. V této fázi začíná plnit svou funkci náš výrobek paropropustná fólie, případně paropropustný laminát, na obrázku naznačen číslem 4, kde působením tepla z vrstvy 3 se odpařuje vodní pára, uniká přes fólii, ale přebytečná kapalina zůstává zadržena. Poslední část hygienického prostředku je tvořena netkanou textilií, jejíž efekt spočívá především v textilním omaku. Základní vlastnost paropropustných fólií je jejich nepropustnost pro tekutiny a naopak propustnost pro vodní páry a plyny. Tím tak zvyšujeme životnost a komfort při používání hotových výrobků z těchto typů fólií. Užitnou hodnotu paropropustné fólie je možné dále zvýšit laminací s netkaným paropropustným rounem. Laminace vyrobené paropropustné fólie s rounem neboli netkanou textilií má výhodu v tom, že je schopna poskytnout finálnímu zpracovateli 2 komponenty v jednom polotovaru. Užití rouna navíc dodá výrobku textilní omak a zákazník tak získává příjemný pocit při jeho používání. Z uvedeného grafu je patrná přednost paropropustné fólie. Zatímco běžná fólie teplotu a vlhkost uvnitř pleny zadržuje, u paropropustné fólie teplota a vlhkost klesá a tím se zvyšuje životnost a komfort u používání. Dále si popíšeme suroviny pro výrobu paropropustných fólií a laminátů. K výrobě paropropustných fólií se užívají směsi LLDPE a uhličitanu vápenatého. Uvedený snímek konkrétně ukazuje tvorbu mikroporů ve fólii s použitou vysoce plněnou směsí a technologií dloužení. Pro speciální vlastnost paropropustnosti má z hlediska směsi rozhodující význam tzv. Compound,
užitná vstupní surovina s vysokým obsahem uhličitanu vápenatého, který se směsí LLDPE, modifikátorů, případně termostabilizátorů, má rozhodující vliv na hodnotu paropropustnosti. Platí pravidlo. Čím menší je obsah uhličitanu vápenatého ve směsi, tím menší hodnota paropropustnosti. Materiálové složení laminátu se skládá z paropropustné folie, vysokotavného lepidla a netkané textilie. Podstata výroby netkané textilie technologií Spunbond spočívá v přímém zvlákňování polymerních granulátů na nekonečná vlákna, které následně vytváří plošnou netkanou textilii. K výrobě tohoto typu netkaných textilií se používá monovlákno polypropylenu nebo bikomponentní vlákno polypropylenu a polyetylenu. Vysokotavná lepidla se vyrábí na bázi termoplastických kaučuků. Na následujících obrázcích je uvedeno zvětšení struktury netkané textilie a paropropustného laminátu. Vlevo vidíte netkanou textilii zvětšenou 480krát, vpravo pak paropropustný laminát zvětšený 2000krát. Nyní si popíšeme princip technologie výroby paropropustných folií. Výroba paropropustných folií probíhá na licích linkách s širokoštěrbinou hlavou a monoaxiálním dloužením. Linka se skládá z těchto částí. Bod 1 gravimetrické dávkování surovin, bod 2 vytlačovací stroj, bod 3 filtrace teveniny, bod 4 vytlačovací hlava, bod 5 chill roll jednotka, bod 6 měření plošné hmotnosti, bod 7 dloužící zařízení, bod 8 embossing, bod 9 korona, bod 10 ořezávání okrajů, bod 11 navíjecí zařízení, bod 12 automatický manipulátor s nábaly. Na dalších snímcích si popíšeme jednotlivé části podrobněji. Gravimetrická jednotka. Jednotlivé materiály vstupující do procesu jsou připravovány v samostatné místnosti a vzduchotechnikou dopravovány ke gravimetrickému navažování. Protože materiály typu compoundu a regranulátu jsou hydroskopické povahy, je nutné je před vstupem do gravimetrického dávkování sušit ve speciálních sušičkách. Takto připravené suroviny jsou řízeny dle stanovené směsi v gravimetrickém systému a vstupují do procesu plastifikace ve vytlačovacích strojích. Vytlačovací stroj a filtrace. Konstrukce vyrobené folie má strukturu vrstev BAB. Obsahuje tedy dva typy vrstev, vyrobené pomocí dvou vytlačovacích strojů. Zde dochází k plastifikaci směsi v nastaveném teplotním režimu. Při nastavených teplotních a tlakových podmínkách přechází směs do stavu taveniny a je dopravována přes průběžnou filtraci a přechodové části k zařízení, kde dochází ke koextruzi jednotlivých vrstev. Zařízení, které nám rozděluje taveninu z jednotlivých vytlačovacích strojů do třívrstvé struktury, se nazývá feedblock. Takto rozdělená tavenina nám dále vstupuje do termoregulační ploché širokoštěrbinové hlavy, kde na základě radioaktivního měření vyrobené folie dochází k automatickému řízení termoregulačních šroubů na vytlačovací hlavě a dosažení optimální šířkové tolerance tloušťkového profilu. Lití regulované taveniny se provádí na chladícím válci, takzvaný chill roll, kde dochází k ochlazení a odtahování folie stanovených parametrů do další části linky. V případě potřeby je možné využít i zařízení pro výrobu dezénu neboli embossu, které je součástí chill roll jednotky. Vyrobená folie vstupuje do další velmi důležité části zařízení, kde je tvořena vlastnost paropropustnosti a dalších parametrů monoaxiálním dloužením. Zde dochází vlivem opětovného zahřátí a dloužení k tvorbě mikropórů, které zabezpečují požadovanou paropropustnost. Samotné dloužení probíhá ve dvoustupňovém procesu, kde je mimo parametr paropropustnosti taktéž tvořena finální plošná hmotnost výrobku, folie.
Pro sledování kvalitní úrovně vzhledových vad, jako jsou díry, nehomogenity a jiné, se používá vřazený detektor vad, který nám přesně určí polohu vady pro případné vyřazení vadných částí výrobku. Pokud je folie používána pro potisk, je nutné upravit povrchové napětí takovým způsobem, aby byla zabezpečena adheze flexotiskových barev. Pro tuto operaci se používá zařízení, které se nazývá korona. Jde v podstatě o elektrický výboj stanoveným napětím, kterým upravíme povrch folie. Poslední částí linky je řezací a navíjecí jednotka, kde se nastavuje požadovaná šíře folie a optimální tahy napětí v navinuté roli. Při navíjení folie vznikají zbytky, oříznuté okraje, které jsou dopravovány do regranulačních linek. Technologií vytlačování s rotační granulovací hlavou je takto vyráběn regranulát. Ten je možné v určitém množství zařazovat zpět do směsi při výrobě paropropustných folií. Zde si shrňme základní parametry takto vyrobených paropropustných folií. Šířka z folie se pohybuje od 100 až do 2000 mm dle požadavku zákazníka. Struktura folie třívrstevná, systém BAB. Paropropustnost 1000 až 15 000 gramů na metr čtvereční za 24 hodin. Nutno podotknout a zdůraznit, že takto vyrobená folie se vyznačuje elastičností. Nyní si popíšeme technologii výroby paropropustných laminátů. Výroba laminátu probíhá na laminačních linkách, kde princip spočívá ve spojení paropropustné folie a netkané textilie prostřednictvím vysokotavného lepidla. Do procesu laminace vstupují role vyrobené paropropustné folie a netkané textilie. Jsou zde nastaveny parametry odvíjení. Samotná laminace probíhá v laminačním stroji, kde při nastavených technologických parametrech teplot, tahu, tlaku a rychlostí dochází ke spojení uvedených plošných útvarů. Po laminaci probíhá řezání rolí dle požadavku odběratele. Samotné navíjení je realizováno v automatickém systému s regulací tahů a výměny rolí. Nyní si shrňme základní parametry takto vyrobených paropropustných laminátů. Šíře 100 až 2000 mm dle požadavku zákazníka, struktura, paropropustné folie, lepidlo, netkaná textilie, paropropustnost mezi 1000 až 10 000 gramy na metr čtvereční za 24 hodin. Laminát má stálou paropropustnost v obou směrech, délce a šířce a textilní omak způsobený netkanou textilií. Závěrem si shrňme hlavní vlastnosti paropropustných folií a laminátů. Paropropustné materiály jsou propustné pro plyny a vodní páry, naopak odolné proti prostupu vody ve formě kapaliny. Jsou hygienicky nezávadné, vyhovují předepsaným normám, neobsahují nebezpečné látky. Zlepšují uživatelský komfort, umožňují lepší dýchání pokožky, snižují tak výskyt nepříjemných vedlejších účinků, jako jsou například zaničení kůže a opruzeniny. Paropropustné folie se dodává v šířkách podle požadavku zákazníka, maximálně však 2000 mm. Navinutá v rolích na dutinkách o vnitřním průměru 76 nebo 152 mm. Maximální průměr návinu je 1000 mm. Každá role je označena identifikačním štítkem a je zabalené do polyetylenové folie. Role jsou uloženy na europaletách, fixovány průtažnou folií. Velmi podobně je tomu s lamináty. Paropropustné lamináty dodáváme v šířkách opět dle požadavku zákazníka, maximálně však 2000 mm, navinuté opět v rolích na dutinkách o vnitřním průměru 152 mm. Maximální průměr návinu je zde 1200 mm. Každá role je označena identifikačním štítkem a zabalena do polyetylenové folie. Role jsou uloženy na paletách, fixovány opět průtažnou folií proti poškození. Dle přání zákazníka můžeme paropropustné folie a lamináty ještě dále upravovat. Můžeme je zbarvit dle přání zákazníka, dloužit, dloužící poměr 1:1 až 1:10,
laminovat s různými typy netkané textilie, dezénovat, opatřit antimikrobiální úpravou paropropustných folií, potiskovat paropropustné folie a lamináty, řezat na požadované šíře. Měření paropropustnosti provádíme metodou LISI a metodou MOCON. Metoda LISI. Jedná se o statickou zkoušku preferovanou v Evropě. Měření se provádí při konstantní teplotě 38 stupňů Celsia. Přístroj zaznamenává dobu potřebnou k dosažení změny relativní vlhkosti z 9,9 na 10,1 %. Metoda MOCON. Jedná se o dynamickou zkoušku preferovanou v Americe. Měření provádíme při konstantní teplotě 37,8 stupňů Celsia. Zjišťujeme změnu procentuální vlhkosti měřeného vzorku od standardně nastavené hodnoty. Paropropustné materiály mohou být ještě testovány na zkoušky cytotoxicity, stanovení celkové migrace ve vodném výluhu, stanovení obsahu těžkých kovů, zkoušku kroucení paropropustných laminátů, tzv. curling, specifikaci JER. Toto jsou základní informace o výrobě paropropustných materiálů ve společnosti FATRA. Děkujeme za vaši pozornost.